přidat. Vaší straně, to vás může uklidňovat. A viděl si tam to zátiší s tím sudem? Jo, ale... To je jasný znamení toho, že pravá strana je mnohem lepší! No, aspoň ten měsíc máte, ale my máme Aničku! My máme větší pindory! Aničko je slunce! Anička máme větší! Ale tohle třeba vyřešit si dlouho, že to bude jinak. Já myslím, že levá strana vyhraje. Já si myslím, že to Vojtěch teda, Vojtěch. Prosím vás pěkně, tohle se musí dobrat.